Suicide. Jungle. CT. Tetris, Tetris asi, nebo rampa. No, je to plně default. Je na CT, kouká na Ačko a jdu plenou na B. No, zkusím tady, je furt na CT, jo, holdí CT. Nice. Na, druhý na shortu, jdu na A, jdu na A. Prašuj mi. Halo? Co jsi dělal? Píše se Paryško furt? Ne, kde je? Čože? What the f... Čo to znamená, jak kdy? Jako, že nepíše... Vyběhá, vyběhá! Nie, mal být na CT. Kůž. Listen, line up. I planted the bomb. Bomb has been planted. Throwing fire. Perfect. What's all the slide? Surf. Ty zip nix. Je Forza dobrá hra? Let's go! Mhm, no. Jo. Ještě na defaultě. Na bar default. Default. Je to hodně. Jež asi nemysluje hlavy, mám taky proti kurva. Co? Dáme Dark Hard ticket? Connector vás? All stars? Vy jste jako hned. Hral dirty, ty koko, tato byl. Čau. Čau, pojď s na... Ještě jeden u konektoru. Zase je to hrubka. Žádný. A já se svojím zemí. Na čo si urobil toto? Bereš bombnosť. Bronx. Easy banan, guys, one. Prej, si veme bota, potrej zám do hlavy. Sight one, sight one, sight! Prestaň, lebo zabijem svoju hlavu snáka. Jo, tepo. Na sight, na sight. Asi. Jeden nezmědu. Sej nezmědu. Nice. Na ty kokoty. Really? Just 3 fives. Wow. Tu a dál večkej. Sajte, ne? Ale to je z B-side. Je vodě není. Bump is B. 59 HP. Jaj. Vidě.
Jak jsi viděl ostravské letiště? Ostravské letiště 24 dnů. Dobré, nechy, ale přestaň. Aha, nemají ho. Ale dobré. Máš záchvat, Lin? Či tam je scouter někde? V okně byl. On nás vystřelil všetky, choďte preč. Konektor ten druhej, ticho. Choďte preč. Ty hraješ s ním Magalius? Ano, už to nikdy věc nespravím. Za trojkou je. On tam prostě chodí. Pravo, pravo je, pravo, já bych vám povedal, kde je. A ty kteří to jak to? Takže tam je ty. To jsme luknu, vej. Ver tu toho blazevu. Jdeme na B? Bych šel na B, no. Počkej. Mhm, alebo ani... A tam B. Který vypa má, který vypa. Co jsem měl dvě. Mě došla podložka už, no, ale...